Dobrý den, milí diváci. Opět po týdnu vám přinášíme aktuality z Uherskohradiště i Zlínska. Vítejte při sledování magazínu Regiony. Letos mají milovníci tradic a folkloru možnost účastnit se hned 3 jízd králů. Tu první už mají za sebou. Uskutečnil se v polovině května v Kunovicích. I přes mraky a občasný déšť ji provázela nezapomenutelná atmosféra. O tom, že letošní ústřední postava jízdy králů v Kunovicích je člověk na svém místě, se návštěvníci mohli přesvědčit už v předvečer tradiční folklorní akce, která se před 3 lety propracovala na seznam nehmotného kulturního dědictví lidstva UNESCO. 10letý Radovan Siman 17. května v rámci pořadu Na krála matičko na krála primášoval, zpíval i verboval. Malý primáš Lintavěnky a také člen pramenku muzicíroval i v neděli ráno, jenom pár chvil předtím, než se oblékl do ženského kroje. Strach neměl z ničeho, ani z jízdy na koni, naopak se těšil. Tak určitě je nádherná, jmenuje se Agáta, poslouchá, jezdí se ani perfektně. Ve chvíli, kdy si do úst vložil růži, už nesměl promluvit, pak si pro něj přijela královská družina. A tomu panu poselství vezem. Na nebi hvězda znamení dává, že v tomto domě máme hledat nového krála. Král se potom obklopený svými pážaty a ministry vydal od svého domu k radnici. Tady praporečník požádal starostku o povolení k vybírání peněz. Jakmile ho dostal, rozjela se početná družina do ulic města, kde žádala o příspěvek na chudého krála. Všude bylo slyšet pověstné hýlom hýlom. Hýlom hýlom, dneska i nemáme v Kunovicách žádné bubáky. Zdravíme a všechny televizní diváky! Hýlo, hýlo! Na krála! Máme ho chudobného, ale za to poctivého! O tom, jak vznikla tato tradiční akce, která se v Kunovicích koná jednou za 2 roky, se vedou spory. Nikdo neví, kdy začala kunovská jízda králů. Pravdou je, že první písemnou zmínku máme z roku 1771, kdy koně ozdobení, ne že přímo s králem, ale doprovázeli tenkrát císaře Josefa II., tenkrát ještě nebyl císařem, ale já si myslím, že už ho můžeme takto titulovat, a byl tady na obhlídce, spal v místní faře a spolu s doprovodem, s hrabětem Nosticem a s generálem Houdonem, a ti naši jezdci ho doprovázeli do Uherského Hradiště, a tuto vzácnou chvilku si chceme letos na jízdě králu také připomenout. Letos skutečně přijel i císař, který si popovídal s místními lidmi. Součástí doprovodného programu pak byla i formanská jízda, výstavy, koncerty a vystoupení na nádvoří panského dvora, košt vína nebo regionální kolo dětského verbuňku. Letos si příznivci folkloru můžou ojedinělou tradici vychutnat také 25. května ve Vlčnově a první červencový víkend v Hluku. Nepravidelně je organizovaná také ve Skoronicích. Vrchol Soláň od pradávna patřil k nejromantičtějším lokalitám Valašska. Není divu, že si ho jako místo svého působení vybrali známí výtvarníci. V posledních letech se v okolí zvonice koná celá řada akcí. Více dozvíte v následující reportáži. Jedno z nejkrásnějších míst vsetínských vrchů je na vrcholu Soláň. Tomuto romantickému kopci se říká také Valašský Olymp. Dlouhá desetiletí lákal mimo jiné umělce. Nejblíže vrcholu si postavil chalupu akademický malíř Alois Schneiderka. Po jeho smrti v ní žil Karel Hofmann. Zabydlel se tady i Jan Kobzáň a František Podešva. Od 40. let minulého století pořádali salony valašského výtvarného umění. Kolem těchto salonů se soustřeďovalo množství umělců, nejenom výtvarníků, ale herci, spisovatelé, hudební skladatelé.
Mezi nimi byl třeba i Leoš Janáček, kterého kopec inspiroval ke kantátě pro mužský sbor a orchestr s názvem Na Soláni čarták. Na setkávání umělců navázala v 90. letech skupina nadšenců, která funguje jako sdružení pro rozvoj Soláně. Přetvořila návrh malíře Podešvy z roku 1939 a zasloužila se o vznik zvonice. Tato dominanta stojí na kopci teprve 8 let. S předpokladem, že to bude zařízení, které bude sloužit především výtvarnému umění, sochařství, malířství, škole malování, škole malířství v létě a takovýmto podobným záležitostem. Nicméně po otevření se ten program okamžitě začal rozšiřovat. Nově vzniklé informační centrum začalo spoluorganizovat pořad Host na Soláni, koncerty vážné hudby, malířskou školu, školu cymbálových muzik, svatojánskou noc, Jan Rokita v amfiteátru nedaleko zvonice, dlouhá léta pořádal folklorní festival, na Soláni se koná také sečení trávy nebo sochařská sympozia. Nejenom výsledky těchto sympozií ozdobily galerii v přírodě. Mapa s trasou prohlídky je na hřebeni nad zvonicí. Ta mapa nám znázorňuje, kde všude na tom hřebenu jsou umístěny sochy, takzvané zastavení tomu říkáme, kde je vždycky solánský příběh. Atraktivita toho prostředí spočívá také v tom, že zhruba 100 metrů od místa, kde stojíme, je výhled na obě strany, to znamená na stranu slovenskou, to znamená máme Javorníky a na opačnou stranu, na sever, přesně na sever, je zase Radhošť. Stezku lemují i kameny, které lidé kdysi vyváželi z pole. Na Soláň každoročně zavítá zhruba 40 tisíc lidí. Vloni tady měli také rekordní počet svadeb, a to 70. Sečteno a podtrženo, program je nabitý. Pořádáme svatojánský večer, tato akce se koná 20. června. Dále pořádáme sečení luk na Soláni, malířské cesty. V červenci to bude skupina Darebant, malířská škola. A v srpnu bude asi naše nejvýznamnější akce folklorní festival. Lázně v Ostrožské Nové Vsi ožívají množstvím kulturních pořadů a mezi ty nejoblíbenější určitě patří každoroční setkání pěveckých sborů. Leto sice propršelo, jeho účastníkům to ale nevadilo. Neutuchající déšť byl hlavní kulisou setkání převážně mužských pěveckých sborů v Lázních v Ostrožské Nové Vsi. Jeho pořadatel, místní soubor Krasavci, ale odolal myšlence přesunout pořad do kina a naopak využil zastřešené části lázeňského areálu. Tento rok je to 7. ročník, ale bohužel jedenkrát zapršet muselo, takže otočili jsme pódium, přestěhovali lidi pod kolonádu. Publikum bylo sice trochu stísněné, ale za to mělo blíž k samotným zpěvákům. Ten kontakt těch účinkujících a diváků je taky důležitý, protože potom zase ty účinkující se cítí v takovém domáckém prostředí, takže myslím si, že si nikdo nestěžuje. Do loňského roku zvali pořadatelé po každé jiné účinkující. Letos ale udělali změnu. Do Lázní tak znovu přijel sbor z Moravské Nové Vsi. Kromě tohoto podlužáckého souboru vystoupili zpěváci z Ratíškovic na Kyjovském Dolňácku, z Hrubé Vrbky na Horňácku, ale také z Bánova a Vápenic, tedy z oblasti Kopanic. Zvlášť pětice z Vápenic pobavila přítomné nejen zpěvem, ale i historkami z jejich kraje. Vystoupili samozřejmě i domácí. Kromě Krasavců se představil taky ženský soubor Denica a děti z mateřské školy. Podobně jako loni nechyběli malí verbíři a zahraniční host přijel Stopolčan. Soubor Lidovec nepotkali Krasavci na žádném folklorním festivalu, ale vygooglili ho na internetu. My samozřejmě jsme si dali takový závazek, že každý rok pozveme jedny Slováky, zatím se nám to daří a vlastně jsou to třetí Slováci, kteří tu vystupují. No a protože se mezi těma chlapama oplací, tak nás pozvali na 7. června zase na jejich slavnosti do Solčanu, to Polčan, kde už my bychom zase měli vystoupit s naším folklorem. Deskové hry jsou stále oblíbenější. Osadníky nebo Carcassonne zná snad každý. Existují ale lidé, kteří shromažďují mnohem komplikovanější hry. Mnohé z nich třeba i v angličtině. Pak pořádají velká klání. Jedna taková skupina našla zázemí v Otrokovicích.
Dostihy a sázky, šachy, případně Carcassonne, osadníci či aktivity. To jsou názvy deskových her, které vešly do všeobecného povědomí. Pestrých hracích ploch jsou ale stovky a čím dál víc nadšenců podléhá jejich kouzlu. Mezi ně patří i Robert Major z Přečkovic, který se s dalšími příznivci her pravidelně schází v Domě dětí a mládeže Sluníčko v Otrokovicích. Deskové hry jsou takovým malým fenoménem, který funguje posledních 10, možná 15 let. Spousta lidí ani neví, kolik vzniká deskových her. A právě to Roberta Majora zamrzelo. Rozhodl se proto rozšířit klub přátel deskových her Bojkovice, oslovil známé z celé Moravy a založil ligu. V tento okamžik ligu hraje 6 týmů, je to z Opavy, Ostravy, Otrokovic, Zlína, Bojkovic a nově také Brna. A vybrali jsme si letos hry Colkin, Terramystica, Dominant Species, Příběh civilizace, Through the Ages, Agricola a Údolí králu. Vysvětlovat pravidla každé z nich by byl téměř nadlidský výkon. V každém případě platí, že se účastníci turnajů snažili vybrat hry, které vyšly v češtině. Mnozí nadšenci totiž objednávají hry v zahraničí a ty jsou vesměs v angličtině. Některé se hrají i 6 hodin. Zapojit se přesto můžou i děti. Nejmladším členem ligy je 10letý Štěpán. Horní věková hranice je neomezená. Otrokovická parta by uvítala také více zástupkyni něžného pohlaví. Já myslím, že ti deskoví hráči každý může vybrat to své podle náročnosti nebo podle hrací doby, kdy opravdu jsou hry jednoduché, které odehráte za 10 minut, je to na pobavení, až po opravdu těžké šachové partie, kdy vám to protočí všechny mozkové závity a opravdu přemýšlíte od první do poslední minuty. Kdo se chce o moravské lize a deskových hrách obecně dozvědět víc, může navštívit webové stránky zatrolené-hry.cz. Vážení diváci, to je pro tento týden z magazínu Regiony všechno. Děkuji vám za pozornost. Užijte si zbytek dne.